má, nebo mě mít rád. Řekni ho, nemá si, asi, asi, ráno na sípsi, už nas, asi, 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 vypíčím si, můj hlas. Ráni mé, co nejdřív. Přítelé, chvátej, píš
Naspívala písniček. Hodně. Skoro 800, heč? A musím se přiznat, že je nemám všechny stejně ráda. I když je to vůči nim šíleně nespravedlivé, protože tu startovací čáru měly ty písničky všechny úplně stejnou. Ale z některých se staly šlágry, z některých se nestaly šlágry a některé si dokonce ani nepamatuju, že jsem zpívala. A to byly takové ty, které jsem zpívala asi tak před. Asi tak před. 45 lety, to jste ještě nebyli na světě. A od té doby jsem je neviděla ani neslyšela. Ale na druhou stranu mám písničky, které zbožňuji. Jednu z nich dokonce zpívám na každém vystoupení. A jaké by bylo to dnešní, kdybych vám ji na závěr nezaspívala. Jestli vám víte, která to je? Malovaný článku zpívá God.
Celý život se jí říká Hrníčky. A ona se jmenuje, a maluji zase obrázky, ne? A tady máte. Cukru na pět hromád, čtyři knížky pohádek, dva prstýnky na splátky, prázdné přehrádky. Mává si obrázky, dlaní horkou od lásky, chroupaly své oblásky, jako oplátky.
Vážení přátelé, Hana Zaborová!